Čauky lidi, já se do mého dalšího videa, no a opět omlouvám se další neaktivitu, je to jenom díky tomu, že prostě jednoduše škola teď brutálně těžká, na konci roku se píšu taky ty úplně ty debilní písemky, když nevím proč to píšu zrovna teď až ne v červnu, ale dobře. Tak jo, můžete si všimnout hraju hru Theme Park Tycoon, protože Tycoony jsem ještě netočil a sakra, co to se sakra tady za silnice, nějaká boostování. Ok, a je to mi přišlo dost zajímavý, protože je to víceméně taková Robloxová verze hry Planet Coaster, kdo se teda ví samozřejmě, ale jde tady jednoduše o to, že Emily to všechno vás vyhodím, já tady udělám jiný pad. Tak jo. Je tady jednoduše o to, já si tady dám rovnou nějaký pěkný, třeba Marble. Marble, proč ne, že jo, Marble je pěkný. Marble se mi nelíbí, ale přijde mi takovej luxusní, tak proč ne, že jo. Tak jo, takže o co tady v té hře jde, jednoduše, že mám víceméně takový svůj zábavný park, takovou pouť, no a já jednoduše to musím jak se nějak udržovat, nebo jednoduše nějak to prostě něco s tím dělat. Jednoduše, no je to prostě zábavný park, co byste chtěli, takže já si tady rovnou rozendám tak, ups, sorry. Počkej, já nechtěl dvakrát pizzu, já chtěl. Já jsem si dal vlastně tutoriál do jiného safe slotu, takže více na ně počkej, abych nedal, no jasně, jsem to stejný. Ne, sorry kámo, jak to zaplatil, hned čel pryč, sakra. To bylo cute. Ok, tak já se tady všude dám také stánky, úplně se vším, ať mají na výběr, že jo. Ty mám můj grnal, abych se teď. A tady vpravo budou tady ty blbosti, vlevo tady dáme jako scenery, přitom já už jsem tady to celkem hrál, jenže já jsem to prostě musel vyrestat, protože tam to jsem úplně dostral úplně naprosto a pokud tady to budeme mít aspoň, dejme tomu kolik dáme nějaký hype, dáme 5 lajků, pojďte, dáme 5 lajků a bude další díl. Mi to naprosto stačí, takže jinak říkám, takže já jsem hrál pro Planet Coaster, bavil mě celkem, takže tady to snad bych mohl zvládat, tak. Trashcans, protože to je realistický, což mi na tom sere, že je tady to realistický. Tak jo, nemůžu to dát nějak, asi ne, co. Tak já tady takhle rozmístím koše, takhle do prostředu ulice. A sem bych dal nějaké lavičky, takže scenérie, ano, já jsem to opravdu řekl scenérie. Tak a našel bych si tady table. Jo, jsou tady, tady to mi připomíná jednu, jo, já to můžu dát takhle, jo. Počkej, můžu tam nějak editnout, asi jo, já to když tak udělám potom, já si udělám takhle pár stoliků, ne, tak ale shit, fuck, takhle pár stolíků se tady udělám, ano, s Umbrella Corporation, protože jo, nikomu to neříkejte, ale já spolu pracuji s Umbrellou. Tak, kdybych tady rád dal, jako je to jiný ovládání, ale ježišmarja, a tam nechci tohleto. Jo, aha. Tak to vydrž sakra. Ještě jak já to tady nechci, jo, to zmizí takhle, aha. Takem blbý sakra. No jest, tak jo. Metal, zapomeň. Heavy metal. Tak jo, tak takhle by to mohlo být, že jo. Tak a už bych si sem dal nějaký ty rajdy, jako vím, že to blbý nápad, který já hodně, ale už bych tady mohl dát nějaký ty rajdy, že jo, jenže já na nic nemám. To je... Já jsem splnil nějaký achievement, protože tady ty, pokud vím všechny, tady ty potřebují nějaký achievement. Můžeme začát jenom tady ty tři, ale teď, já nevím. Já přiznám, že já jsem to moc nehrál, jako já. Ok, tak dáme si sem nad tím něco slabšího, ale snad rajdě to bude bavit, tak jo, dám si sem Twister. Nevypadá to jako Twister, ale dobře. Tak, a já si to pamatuju, nebo já nevím, počkat, jsou jako, nebo možná nejsou za čimento, já se skvěle kouknu. Co? Op! A je tu hru, jo, po druhý říkuju tě, mám odemknu, co? Co to je za blbost, ale já jsem to přísám, že já jsem to nehrál. Já jsem to tolik nenahrál, já jsem si fakt, jako tady to mě jen překvapuje, že to dostíte ty vole rok zpátky, ale já jsem to fakt nenahrál, jako jestli, počkat, 18 hodin ago, to jsem to hrál, počkat, že na mátkou, ale 1, 2, 3, 2 days ago, já vím, že jsem to zkoušel jen tak profi, ale tuším, že jsem tady měl, kdybych to hrál tolik, jako tuším, že jsem tady měl asi tak 50 vizitorů.
Ale jako já jsem to fakt tolik nenahrál, takže... Ale aspoň se v tom trochu vyznám, to musím říct, takže... Já budu doufat, že se tady něco nedosere brutálně na tom, protože jak se mi to většinou vždycky dosere, no tak dobře. Nebo, jo to bych, to jsem si mu nedal, to tady nemusel dávat, že jo. To by stačilo tak 3, tady 4. Jak moje ptactvo je opravdu ticho teď bude, ano? Děkuju moc. A víte co, já to trošku snížím, přece tady nemáme moc místa, dokud se nepostavíme nový, ale... Ok, já, víte co, já se udělám i tady takhle. Sorry kámo, musel jsem tě vyhodit, jo. O, teď uděláme, někdo mi píše, je to... Nějaký borec, jinak nevím, co tady máme všechno, jo, aha. Já nevím, proč jsem skopil všechno tady to, ale snad mi to k něčemu bude, já jsem koukal, že to k něčemu bude, ale... Ok, tak dobře, scenérie, dáme si table. A to 140, ok, tak. To je trošku brutální, jakože to je fakt asi pro hodně lidí, to bude asi pro hodně lidí, tady ten park, ale dobře. Ještě asi mě napadlo, že já bych to nemusel dělat i veprostřed a mohl tady veprostřed nechat takovou... ten marble, a potom takový ten nádech, víte co, jsme jako 3 stánky takhle vedle sebe a takový ten nádech, tak jo. Já to musím vlastně upnout, ano, twister, jo. Tak uděláme, ne, dáme tomu jiný memo, dáme tomu, jenom red spinner. Já nevím proč, ale asi fidget spinner, to je asi podle fidget spinner, ale dobře. Tak jo, koukneme se tady někde bylo, jaký rating, nebo... Vím, že v coasteru se také přestaňme psát, víte co, já to teda vlastně jdu vyřešit, tak jo. Uka. Já tam žiju. Cus, I'm retarding. Tak jo, asi nějak tak. Jestli bude psát, já jenom se s ním vyhádám, jenom končí. Tak jo, vidím to zase na takový standardní půlhodinky, jinak zhůru proč já budu v 90% případů budu jednou za 14 dní natáčet. Určitě budu natáčet jako ve čtvrtek, protože jednou už je 5 hodin krása, prostě pohodička. Škola už prostě moc těžká, jak všem dneska úplně žádný učení, nic absolutně. Tak jo, já se potřebuji nějaký ty prachy. Tak jo, ok. Já jež možná to natočím trochu díl, protože jsem na ty tycoony by mohly být delší, protože... Já zkusím splnit nějaký achievement, mě to celkem sere, protože tady není napsané co, takže public transport to bude, to budou, nejsem si ticho buď! Jo aha, jako, to nechci říct, co právě dělají, jako v kleci, ale... 18+. Tak jo, mohli bychom sem dát nějaký tady stromečky, jenže tady je tak dokonalá hra, že my musíme mu vlastně políčko pro strom, takže já jsem tam krystaly. Se mi líbí ty krystaly a já nevím, dávat tomu takový svítící nádech, protože svítí. Ok, mohli bychom se nějak ozdobit, jako třeba, ano, jako musím, to bych tady, jako tady ten strom, proč ne, že jo, doprostřed parku. Tak, vašis, to bychom si se mohli taky dát, aby to nevypadalo až tak jakože k ničemu. Lvi? Já jsem dám lvi, ok, tak já jsem dám lvi. Počkej, to je, se dává na zadní strany, pokud vím. Já to dám takhle hezky na ten hamburger, že je zkaženej. Heč? Jo, to je heč. Tak dáme, dokončíme lvění. Počkej, to je to, jo, počkej, to. Jo, to je, ne, počkej, to je... Aha, mám se tam také nezatočí, jak by to bylo stejně jako k ničemu, zkusím to tam dát. Jo. Compost structures, no jasný. A já tam ani dál už víc mi nemůžu, takže jak jsem to dal na to zadní. Tak mi dejte kuka, se smrka. Tak jo, back, no a koukám, že já jsem nepostal záchody. Co tuším restrooms, ne? Jo, restrooms. Tak jo, sem. Ano, je tak. Tady máte restroomy. A já pokud vím, že když kliknu takhle na nějaký na komu mám předvědět, že slyšel nějaký šumění, něco, ale prostě já ten mikrofon, já mám takový trošku poroukaný tiredness, sakra, jak ti mám vylepšit ten tiredness, počkej, můžu nějak tired, ten ještě tired, tak si sedni sakra, ten máte stolu 3 prdele, proč asi se mi dělá, proč jste unavený, tak si sedněte. Ok, já tady udělám jednu věc a to, jo, sorry, že... Kámo, ty copyrighty, jeden! Ty budeš chodit do protisměru, až mi budeš kopírovat jméno, to tě přerazím. Ok, tak dáme... Kvěne. Marble tady, výborně. A máte full! Můžete se vám zase jít, a koukám, že...
Máme tady 18 vizitorů a oni koukám, máme už nějakou hvězdu, máme půlku hvězdy. Odepsal ten blbec, ok. I'm good, jako... Ok, je to problém nedělá, já když tak si mu natáčím, ale ne, protože já ten server zablokoval, se mi nikdo nepřipojil, lol, já jsem když na privátním serveru, ještě jsem to zablokoval. Tak jo. No, jedině pokud bych někdy natáčel, je to přes Discord, ale jako nějak se to nevydařilo, jako tady to natáčím přes Dor, jinak zdravím Tomáše do videa s mrtvýmu parku, protože ty tam vězníš lidi. Tak vypadá, všichni tady sedíte, ale nikdo nejíte, vy jste, takhle co to máte na sobě? Víš, já jsem duch tohoto stolu, já procházím tady tyčkou a vidíš, ani vyskočit nemůžu. Ano. Ano, tak chcete se mnou povídat? Ne, vědeme, že bude čumět, čus. Je to taká blb... To je tak... Počkej, co? Tak... OK, jo, já mu platím, kámo, ty máš ty, bo to já roufám, To je fronta na záchody, ty tady jsou... Kámo, běž na ženský, pojď, to dáš. Kámo, běž na ženský, pojď. Budeš. Aha. OK, no. Tak, ty koše se na to nebudete házet mimo, protože oni mají zvyk, že mu to vždycky hází mimo. A kolik mám money? Já mám celkem prakticky málo. Já tady ty kůny budu muset hodně stříhat, protože... Já to budu muset hodně stříhat, protože přece ty kůny mají taky takovouhle farmící nudnou část, ale... Tohle to by nemuselo být špatný, kdybych si sem dal úplně takový... Ty vole, proč chodíte furt jenom do jedný takhle, do tady týte, to se vám tam líbí, no má tady všude jsou hřebíky v tom. Víte co, já vlastně si můžu i na tom projet. Jaký je to? Okej, z toho mě už, z toho už je mi teď nablití a bolí mě z toho hlava. Ale okej, dobře, tak mohli bychom si postavit nějakou levnou opět. Co tady levný? T-caps, observace, tu Ferris wheel, ruský kolo, drahý. Vistru, space, drop tower, pokud vím co, jo, tak to vím co to je a je to dost hnusný, já jsem na tom jednou byl a už na tom životě nebyl. A nemám na to prachy, takže, dáme si ty space rings, vypadají zajímavě, vypadají jako cibulový kroužky a já cibulový kroužky miluju, takže, tak. A okej, tak to je přesně to, jak jsem říkal. A východ tady, tak jako, okej, pát, jinak doufám, že mě to lidi nepřelušujou, já to ještě musím říct všechno vymárkovat do toho videa, přece tohle to je takový, kamo, takhle můžeme, jo, uděláme teď takovou normálnější frontu a můžeme to otevřít, budou to onion rings, což jsou cibulový kroužky, ano. Tak jo, mám tady nějaký floodlighty nebo něco? Schválně floodlight? Ne, nemám, okej, tak co takhle lamp? Mám tady gift shopy, očividně, to jsou gift shopy, pokud vím. Tak proč ne, máme tady zatím 17 customerů a já myslím, že bych fired hate. Hate, já jsem opravdu tomu řekl hate? Okej, tak jo, dáme sem dino head a santa sakra, teď to stojí ta... Já jsem z toho neuvědomil, to stojí strašně moc! Teď jsem se ani neuvědomil, já jsem vyvystupoval úplně všechny prachy, který mám, okej. Okay. Tak jo, já se taky na tom projedu, jo? Tak, jinak Fkem se to přepíná, abyste prostě jako měli to s first person. Tak jo. A já už vidím prostě, jak vidím úplně šílený, úplně horský dráhy. To je právě úžasná věc na tom, že tady můžeme vytvořit vlastní horský dráhy a to je naprosto epický přímo. Je to zajímavý, je to fakt zajímavý. Ale to je nějaký krátký, ne? Tak. Jo, dobrý, tak vy zaplaťte a já zatím jdu... Už jsem to prošel. Hej, ty... To je taková dobrá vychcávka, ne? Vystupujeme ze Space Ringu a jdu tady na to takhle. Tak, teď se takhle projedu dokolo, vystoupím, jdu na Space... A tady na to úplně kašlu, přece mi to moc blízko, že jo? Tak. Okej, mohu bych tady dát nějaký lampičky, že jo? Takzvané scenérie. Nějaký lamp? Já řekl lamp. Ne? Tak počkej, mám tady nějaký... No, ne, já nechci rotate item, no wrestle, no to je mi jasný.
Tak a uskáme fences, roofs and ceiling props. Cannonbally, to jsou dekorace, ty propy, jak to koukám. Oh! Nuklearissimo. Tak jo, bychom si mohli udělat nějakou železnici. Samozřejmě to nebude fungovat, ale... Dům si stavět nebudu, já nechci stavět domy, já nesnáším, když nějaký hře musím stavět dům. No fakt, že jo, asi tady nejsou žádný lampy. Aspoň light? Light? Haló? Aha, ale light jo. To je v tom nejprve, co? Já jsem toho nevšim, nebo? Já jsem toho nevšim? Odr, no to bylo asi v odr, že jo? Jasně, že to bylo spotlight, no jasně, to bylo vole v odr. Ok, tak jo, já si dám teda spotlight tady. Takhle. Aha, já potřebuji many. Co, jak je to drahý zase? Všim, můžu teda na to? Můžu teda takhle na sebe? To drží, sakra. Všichni věří, že tohle to je realistický tycoon? Okej. Okay. Okej, okay, tak tohle to bude v mý náhledovce k videu. Máme takovou tady, ty budete... Tak jo, tak další tady udělám další, až budu prachy. Tak tady mezi tím budu stát, ne? To střihnu tady to. Jenže já mám takový menší problém, že on z toho občas lagne, když to střihnu. A okej, okej, okej. Spotlight pult. Teď bych řekl něco nechutně uchylnilo, ale... Můžu tady udělat koule, nebo kostku? Z toho se budou stavět ty domy, no. Tohleto? Co to sakra je? Home. Vím, tady máme ještě, snad jsem to nepostavil. Dobrý. Tak jo, tady máte spotlight do noci. To je ok, ale já si nevydělám prachy, já musím trošku zvednout cenu. Já musím všude trochu pozvedat ceny, takže... Tady to pozvednu na 22. Park balů, no tak. A co třeba ty? Oh, I want to leave the park. I want to leave the park. Až se zatím ty vykřičník, ne? Jako to je takový jako... Ne, o můj bože, ne, prosím, to nedělejte. já chci vypadnout z tohohle parku jenom. Tak, koukám, že space ringy jsou plný, takže... No, spíš onion ringy, pardon. Tak je trošku zdražíme, že jo? To samý dvě strany, no... Red spinner is extremely cheap. Red... Víte, to, co to znamená? Takže to extrémně levný. Tak a co? Ah, no tak. Tak dobře, já tam dám zpátky 10, no. Máš štěstí, teď jsem to slevnil. Tak co si teď myslíš? Jo? Já jenom... Komu? Ty jsi teď nakoupil nějaký čepičku, jo? Ty vole, tak neboj tak toxic, sakra. Ty, ne, tvoj, tady jsou všichni tak toxic. Hele, něco mi říká, nejsem si jistý, ale něco mi říká, že bych mu měl postavit ještě jedné základy. Ano, jídlo odrstal, restrooms. Asi tak zase money. Ok, páty. O, já můžu dělat skleněný, jo. Tak ok. Ok, já myslím, že celkem jsem na to zatím dobře, hej kámo, tak jako točíš se, nebo? Kouká jenom, ne? Why are looking at me? Protože koukáš divně. Bože. Ok, tak, ok, tak počkej, kolik stojí ten druhý floodlight? Já bych rád věděl, ale asi nebudu vědět. Já už nevím, kde jsem to našel. Už asi vím.
Tak, spotlight, a to je úplně dolů, tady to. To mám, nebo to je to druhý? Jo, to, to mám, to je to. Je to nějak na střechu. Co? Jo, a to je, kdybych se to chtěl připevnit ze zhora, okej. Okay. Tak bude to připevněno takhle taky ze zhora. Mastrovina. Mistr řemesla. Tak jo. Já pravděpodobně budu tady trochu farmit ty money off screenu, pokud teda to. A já to budu hlavně teda farmit, nic tady. O můj bože, a ty se, hele, vrať se tam sakra. Too expensive! Are you fucking... Já... Nic neslyšeli. Tak jo. Tak co kupuješ si, jaký už to má profil? No ty, já bych si koupil taky tady ta čepička, se mi líbí vůbec, kolik stojí v shopě, já jsem ho koupil. A to můžu takhle slevnit na ty ostaty. A to... Tu... Okej, no. Sakra, teď to je na normální ceně, teď to tak bylo. What the fuck, tady takový nával lidí. Takový nával tady, a tak to se ti nelíbí, sakra. Mně se to líbí, přece mi to vydělává už víc peněz. Tak, mám tady už 30 customerů, tož je asi... Já jsem tam měl asi 50 v minulém parku, ale to nebylo nic moc, to fakt jsem úplně dostral, protože jsem tady vstavil jenom to nejlepší úplně. Já jsem tady vůbec nestavil ty rajdy, okej, okay, koukneme, jestli nejsou třeba roller coastery, je to celkem levný, ale to určitě bude, to určitě bude za jeden kus, já už to vidím. Tak on out the jet, okej, okay. To je tady ještě hodně levný, jo. To je drop tower, to je celkem levná, ale ani na to nemám. Gentle rides a intense, takhle, co jsem tady teď skopnul dolů, mi řekněte ovládač, okej. Okay. No to může zůstat na zemi. Enterprise, Frisbee, Fireball, to vypadá cool, to určitě prostě bude takový, jdeme, to bude jezdit dokola jako plné čur. Ty co tady vozíš sám? Co tady vozíš sám, že? Tak to je... Okej. Okay. Já to udělám takhle. Já tady opět budu stát a víceméně... Jinak omlouvám se, mám trošku rýmu a mám i alergie, takže bude takový hodně takový... Tak jo. Tak jo, tak koukneme si tady... Sakra, to nejsou jenom tři gesti, tady mají... Sakra, co tady v furtku? Že vy chodíte všichni jenom na záchod, jo? No jo. Tak teď je fronta na záchod. Jo, aha! Ono je to za prachy! Tak to jo. OK, co mi nejvíc vydělává? Soft drinky... Kolik se mají ty soft drinky? Teď máš 17, 27... 9... 8... 11... 9... 33, OK, nejvíc mi vydělává popcorn, to je jasný, a... Nula, ještě nikdo není pirát pořádnej? A proč? Tak to slaví. Au. Ok, mohli bychom si pojmenovat svůj land, že jo. Tak jo, dáme to... Ok, uděláme to... Unrealistic. Tyjo, teď já nevím. Já teď nevím, jak se to píše. Unreali... Ten park, lol. Tak. Jo, to fakt načetlo. OK, ale fungují pěkně ty floodlighty, že jo? Tak já myslím, že bych se na tady ten mohl postojit další, co říkat. To je tak ale, to je tak funny. OK, tak víte co, jo, už udělal jsem nápad. My dáme kolem tady to uhni. Tak. My dáme kolem tady toho campfire. Okej. Okay. Okej, okay, my tady kolem tady toho dáme hlavně, jako jinak sorry, já opravdu se tak trošku zařekávám, protože tady více nemůžu nic dělat, tady prostě můžu skákat do kola, sedat si ke stolu,
já nevím ani z čeho jsem to postavil. Ču mě tady na toho týpka, který ani nemá oči. A nebo počkej, on má vyřízlý oči, okej. Okay, a na ty lidi, kteří všichni vypadají stejně, jako já jsem neplatil, aby měli uniformy. Okej, okay, všichni jsou úplně stejní, akorát tady to je BDS. No, rebelové prostě. Okej. Okay. Tak, co tady ještě dál mám? Páty, rajdy, jako měl vintage car. Jo, tak to vím naprosto, co je. To je takový to autíčko, který já... Tak to, gentle rides, tak stupidní, tady to. Já víte co, já si asi koupím ty teacups. Já se to tuším jen v tutoriálu, který jsem asi nedělal, takže nemám for free, no. Tak jo, můžu si dát se vedle nich, ale já si myslím, že to bude krásně přece, ale dobře, tak dám si to takhle. No, to fakt vyšlo. Tak jo, výborně, já si tady mezi nimi dám krystaly. Já myslím zase tady ty páty. To bylo na tom si jdu hned zahrát planetskou střelou. Tak, a dáme zase takhle standardně dlouhý. Páty a tady zase marble takhle všude. Tak. A open. Tak jo. Ty jaký tea cups. Coffee cups. Jsou coffee cups. Tak, tady to je, co tady bylo, sakra. Já řekl coffee cup. Tak, tady to jsou red spinner a tady to jsou dobrý onion rings. A tady to, jo, to jsou coffee cups, dobrý. Jsi věrný zákazník, jsi sponsor, protože chodí na všechny rajdy, Deniko. Nevím, co to máš za debilní jméno, ale vyděláváš mi, taky mi to je. O, tady, no, jak má se to slevnil o půlku, tak všichni nekupujou, to je jasný. Všichni. Ale jo, tady to prohne, že jo. Jako mě to nevadí, aspoň za těch trochu penízků. Mě to nevadí, no. Jak říkám, prostě opět, já většinou natáčím zhruba tak 3/4 minutový video a většinou z toho vystříhám, protože tady to je zbytečný cíl, jako na západ slunce. Nebo na východ. Sám nevím. Já opravdu nemám k tomu, co jsem říkal, už máme hvězdičku. Není to tak? A vidím, že máme hvězdičku, takže budeme mít hvězdičku. Unrealisty. Asi tam je co, no. Já fakt nevím teď. Jako hele, jako, mě to nevadí, jako ten materiál je úplně šitný, jak tak koukám, když přes to můžu skákat, jo, ale to je tak tenký doma, že přes to můžu vidět, vidíš mě, já skočím do toho a já vidím do tebe. Tak, to je tak. Vidíš to? Kdo má teď dinohetku? Ne! Trash! Ok, tak já musím dát další trash can. Trash. Ten se mi nejvíc líbí. Trash a... Ale dám další trash. Prostě to flusnul na zem tady. Tak jo. Já se tady musím bose, já se tady si počkej co. Počkej, teď nevím jestli... To je coaster. To je opravdu roller coaster. To hodím do koše. Protože já to nemůžu zničit, já to prostě hodím do koše. Víte co, já se tady postavím ještě třetí foodlight, jo. Tak jo, spáně. Items. Kde to bylo ten foodlight? To fodros. Počkat, to bylo ve scenérii. Tady. Profesionální floodlighty. Hej, já bych mohl udělat to.
Já bych tady to mohl kliknout, já bych mohl zničit tady ten kus. A oni by nemohli ven. A to je Aďo? Nebo počkat. Ne! Já! Oni teď momentálně nemůžou odejít, ale... ani přijít, takže to jebu. Kámoš, fakt jako, inteligence jenom je on, jednoduše odříznul. On vlastně odříznul jeden východ od jednoho coasteru. Ty lidi zůstávali na jednom místě vedle toho coasteru a... no... jednoduše nemohli ven, takže on v reálu tam měl asi tak 50 lidí chodících a 100, kteří tam byli namačkaný. Tak jo. A koukám, že už máme 1,5 hvězdičky, super. Někdy pochybuju, že je to opravdu tak realistický, jak tady ta hra myslí, že to je. Protože týpek, který je NPCčko a měl by tady to vidět jako solidní blok a jenom to místa, kam se posadit, jinak by tady to měli vidět jako solidní blok, jinak by se měli posadit, ale ne, prostě oni takhle jdou a prostě projdou úplně vším, jo. No, borec prostě, hej, tohle to je fakt borec tady. Co vlastně chceš? I want to ride onion rings. Ne, počkej, jak chceš ridenout onion rings? Ty chceš chodit přes stoly, nekecej. Jo, jako ty kepky se mi tady strašně líbí. Tak proto 10 gestů, super. No, 10 gestů. Je. Tak a popouzíme se taky. Tak jo. Mám takhle jo, vidíte to? Jako hele, v reálném životě by mi tady to opravdu nevadilo, kdyby to bylo takhle hned ve všechny rajdy vedle sebe. A nebo to oddělené ani plotem. A nejvíc bych si přesto nemůžel ty Space Rings. Teda pardon, Onion Rings, protože tam píše, že to jsou Space Rings. Co Onion Rings? Takže, jinak ta first play, first... No tak, teď jsem se sednul, sakra, pusím mi do toho znova. Takže, jak říkám, no neříkám, ale tady ty epizody budou mít především 20 až 30 minut, protože tady to jenom, když tady budu mít nějakého hosta, bude delší, ale... Nevadí, tak já se vystoupím také na Foodlight a taky milí diváci, já se teda s vámi tady loučím. Jako, teď ta hra mě baví a opravdu mě láká a já bych moc rád pokračoval, ale opět, jak říkám, závisí to na vás, takže pokud tam bude aspoň 5 lajků, natočím rozhodně další epizodu. A to, co, jak v tu dobu, co tam bude 5 lajků, tak ten den začnu to natáčet. Neslibuju, že to vydám ten den, ale že to různě natočím, jo, mě tady to fakt baví, takže milí váci, mějte se, my se uvidíme od dalšího videa, já opět tady se svým holčičím skinem, nevím proč jsem holka, ale dobře, tak se mějte, prozatím a tady z mýho zábavního parku se s vámi loučím, čus.